Dámy a páni, máme tu strašně dobré tak, že jsem malou, tak mám se velkou radost. Myslím, že to tam bylo ten červo, tak to úplně byli, že by v týmu jste vypadali. A jsem vlastně říkal, no dobro, no. Já už jsem unavený, já už teďka se mě vyspíkli. Chce se mi čůra. OK, dáme si teraz doktorovci a filmu žádný, kde si musím akorát vymyslet nějaké téma, které budou radši těch čtyři. Hej, ale teda situaci. Nějakou situaci. Keď jsme boli, teraz si vzpomínali ten hotelový pokoj, tak by to mohlo být možná něče na hotelovom pokoji. A co budeme hrát? No něče by se, televizná firma žádná. Mohli jsme zkusit napravit tu minulou televizní debatu, jak jsme ji úplně pohřbili. No máme by to být situace, nějaká klasická situace, která jsme... Tak dáme tu debatu říkat, asi. Tu debatu chcete? Třeba se to poradí. Ano, dobré, může být, no, protože jak chcete. Takže televizní debata, jeden moderátor na trio, traje hostě? No. No. No a to můžeme jít ty žánry, ale dáme nějaký téma, o kterém mluví? No, asi by to mohlo být něco, tak zkusíme tak všeobecně, možná, že něco o prírody, alebo něco také, čo by mohlo být téma? To je, já si myslím, stejně se to bude podle těch žánrů nějak vyvíjet. Já bych se tam řekl, že fauna, flora v 20. storočí. Dobře, no. Tak jo. Dobré. OK, čiže ja mám sa ten princíp, ja vždy zazvoním a prezradím nejaký buď film, alebo televízny, alebo filmový žánr, ktoré ste napísali vy a chalani sa tomu musia prispôsobiť a začať hrať v tom dalom filme alebo televízne filmové žánry. Dámy a páni, čiže začína sa hrať televízne filmové žánry, téma v studiu, kde máme teda diskusnou relácii, je Fauna Flora 20. storočia, tak sa páči, začíname teď. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Dnes v našem pořadu Zase to budeme diskutovat o fauně a flóře 20. století. Pozval jsem si odborníky na slovo vzaté, snad možná sami se představíte, nebo jestli chcete, abych se toho zhostil jako moderátor sám, ale myslím, že byste zvyklí mluvit na velkých plénech. Co, Luďku? Máš pravdu, Krištofa. My se s Luďkem známe dlouho, myslím, Plze. No, k té flóře, tak já nevím, jestli ostatní kolegové si ještě chtějí představit k té. Já jsem Luboš Stýbl, a jsem za prvnické nevětven, že je svět cenzuru na mě věci. Štěpán Ketek, jsem zástupce ředitele botanické zahrady v Praze. Tak, já nevím, pojďme to vzít tak nějak. Co vy si vůbec myslíte o tom směrování jako stavu vůbec fauny, flory? Dejme tomu nejdříve u nás. Topka. Já myslím, že ty letadla třeba. Tomu škodí. Škodí. Já, mně přijde nejhorší pro přírodu bombardování, ale nevím, jak vám. S toho s tebou musím jako naprosto souhlasit. Nemůžeme se na to dívat prostě v nějakých jako růžových nebo snad zrcadlových brýlí, jak se říká. To nevím. Ano, ne, tak jako lidi to přihlížejí, chodí na mistrování v kožených bundičkách, spíjeme, že tak jako podívají prostě na tu přírodu a vlastně nám tu přírodu nechávají prostě většinu. A já myslím, že když těmi slapy například projede obrovská letadlová loď, tak to tomu musí uškodit. To promiňte, jako slapy nejsou dělané na letadlové lodě. No, letadlová loď samozřejmě má flóru na svém trupu, že? Ale není to, myslím, co by patřilo do přírody. A flóru mají samozřejmě i námořníci nějak tak mezi prsty, ale v letci obzvláště, že? Máš k tomu něco, Štěpán? Pelišky.
Samozřejmě, ty přírodu mám, jak někdo to vnímá tak, že přírodu stvořil Bůh. A já se teď jenom ptám, stává se nám, že třeba dva mívalové se, přestože jsou oba samci, zkouší rozmnožit se spolu. A já se jenom ptám, kde udělali soudruze s nebechy? Já si myslím, že to je ta samá chyba, jako když bychom chtěli karlovarský knedlík spojit s tou ostrychnou věcí druhou. Ano, to si myslím, že to opravdu, opravdu nejde. Já si myslím, že mývali skurvili komunisti prostě. A Maršal Malinovský. Ten to začal. Ano. Přesně. Já jsem si, když jsme byli u té fauny, jsem si zkoušel potápět se s kaprem. Skutečně jsem taky namočil jako tu tlapu tam do té vany, vytržel jsem to asi minutu. A jako asistoval mi u toho taková jako americký, jako americký vědec, jako taková prostě, taková americká mánička. To jsem se nechal vyfotit, máme na nástěnce u nás jako fotografii s tou máničkou. Jako jsem chtěl, aby to zůstala památka, ale jenom jsem přišel a říkal, že tady dělá ta mánička, že jo, tak to musí být tam všetě peněz. Jak máme naše ústavu, promiňte, máme naše ústavu jednoduché heslo. Příroda vstávej, za 10 minut ti bude zvonit budík. Já jsem se vám chtěl zeptat teď jenom, skutečně tento můj příspěvek sem asi nepatří do této diskuze, nebo jaký věcí, asi skutečně se nepatří, že? Ne, to prostě nevěc, mám mít jako slovo. Telefabik. Takže asi tak, když si koupíte dva papoušky, dostanete jako třetího tady tohohle toho švédského. K tomu papoušku je samozřejmě nabízíme i šnitlík zdarma. Tak to jsem tedy neviděl. Tady to je tak barevný papoušek, kde si ho vzal? Tak do tohoto papouška jsem dostal... O! Tak to koukám jako blázen. Ty jsi ho dostal? Já jsem, když si koupíte, jak jsem říkal, prvé tyto dva papoušky, dostanete k tomu ještě tento Wernerův krajíč nožů. A my teďka... Zelí. A teďka koukám na skutečně neuvěřitelnou věc. Tady tenhle ten jako jihoamerický kaktus. Já ho poliju benzínem, zapálím a on to vydrží, ano? Tak to koukám jako blázen. Petrix! No? Petrix! No, chlapi, když se vrátíme z toho k té debatě. Když třeba letějí včely, podívám. Pomáhá! Pomáhá? Všem chemickým věcem, které se používají. Stačí si uvařit mrkev, celer a účes vám samozřejmě drží. A příroda. Samozřejmě, když je vám takové, když jsme u té přírody, snad skutečně, proč se nerozmnožovat tak, jak to od přírody má být, ano? Summer day, summer day, summer day.